všichni. Já vás do dnešního videa, já jsem Sofie a dneska je fakt obrovský den. Konečně se dozvíte, proč jsem v Americe. Moje sestra se vdává. Oh my god. Jako, wow. A já se fakt nemůžu dočkat, nemůžu tomu uvěřit. Jako první, že jsem v Americe. Jako první, že se moje sestra vdává a jako druhý, že jsem v Americe. A je to poprvé, co jsme všechny tři sestry spolu. Jako nebyli jsme všechny tři spolu. Jsem buď byla já s jednou mojí sestrou, nebo já s tou druhou sestrou. Jestli chápete, nikdy jsme nebyli jako prostě všechny tři spolu. Takže. Jo, a nejdřív se půjdu nasnídat, protože teďko je ráno. Ani nevím, co budu mít. A potom začnou velký přípravy. Moje snídaně. Opět nestíhám. Za 8 minut mám kadeřníka. A on mi jako udělá jeden účes, co chci. Potom mám make-up, a to je až potom. A tady to mě si dá do toho účesu. Já bych chtěla spíš tady to, protože je takový holografický. Tahle účes chci, ale aby ty vlasy byly víc vlnětý. Tak jdeme rychle, ať to stihneme. A vlasy. Teď mám konečně čas vám všechno vysvětlit. Takže já jsem bridesmaid, to znamená, že nesedím a koukám se, co se děje. Já jsem prostě tam vedle mojí sestry. A bridesmaids jsou lidi, jsou jako nejbližší tomu ženichovi a té nevěstě. Bratři, sestry, kamarádi, jo, tohle. A já tam prostě jsem jako sestra a jsem tam vedle mojí sestry, jo. A všechny ty holky, co stojí vedle té nevěsty, mají stejnou barvu šatou, to je taková modrá. A také musí mít jako hezký make-up, vlasy, tak dále, proto od rána už se připravuju. Make-up. Natural. A vlasy. Tady takhle. A od sestry jsme všichni dostali nějaký dáreček. Dostali jsme jen župan, co bylo velice praktické, aby si nerozmazala ten make-up a nerozdělala vlasy. A ještě nějaký věcečky. Klasický americký papíry. V tom dárku. Přání. Taštička. Vevnitř byla krabička a v té krabičce byl tady ten náramek. A taštička. A píše na tom Sofia. Tady budu mít
takové věcičky, co by se mohla potřebovat ve škole, třeba protože mám rovnátka a mám takový speciální kartáček, jestli se mi dostane nějaký jídlo tam, kapesníky, a gel na ruce, krém na ruce, takové věci. A už tam nic není, ale dostala jsem toho opravdu hodně, jako. Myslím si, moje nejoblíbenější je tady to. Nebo ten náramek. Je 11 hodin ráno a svatba začíná v 5 hodin odpoledne. Máme ještě hodně času, já toho moc nemůžu dělat, protože už jsem celá taková připravená, ale možná půjdem ven na nějakou procházku a na jídlo. Nevím. Update time je 12:30. Zatím jsem se jenom koukala na YouTube a poslouchala jsem muziku. Jo. Teď půjdeme někam na procházku a máme hlad a najdeme nějaký jídlo snad. Doufám, protože v té Americe musíme všude autem. A tatínek je někde, ani nevím kde, já jsem tady jenom s maminkou a nevím, jestli máme auto. Teď vám můžu ukázat, jak vypadá náš hotel. Tady to je takový zámek. Jo, nevypadá to přesně jako zámek, trošičku jo, a potom tam je takový rybník a tam bude ta svatba. Tady bude svatba, jestli nebude pršet. Tada! A tady budou sedět lidi. A já budu někde takhle tady. Tak teď vám ukážu moje šaty. To jsou moje šaty, moje sestra vybrala tu barvu, jak budu mít všichni na sobě a já jsem si vybrala ten střih. Tak a jdu se oblíknout. Jsem oblečená. Takhle to vypadá. Na obřad budu mít tady ty šaty, ale potom na tu večeři a party budu mít ty černý, jak jsem měla na tom školním tanci, jak jsem dělala to Get Ready With Me, protože jsou kratší a hodně se mi líbí taky a chci je unosit. Doufám, že se vám líbilo tady to video. Nebojte se, ještě vám ukážu záběry z té svatby, z večeři a ze všeho, ale nebudu mluvit do kamery. Nezapomeňte mi zanechat like, taky mi udělat odběr a taky čau do příštího videa.